Dobrý den, pane Fiane. Dobrý den. Dobrý den. Kde se tady berete? Náhodou kolem. Náhodou kolem. No. Já jsem si to myslel. Já jsem taky šel náhodou kolem. No. A díval se na jedno takové šutry. To je zajímavé. Tak vás vítám na Stonehenge a řekněte nám něco hezkého. No, tak to nevím, jestli zrovna na Stonehenge mi něco napadne, ale... Tak a samozřejmě, ale vy mě vedete ze zadu. Já vás nevedu ze zadu, já to chci všechno. Vás chci Stonehenge. Tak teď už jsme tam oba dva. Už jste tam oba dva? Tam byli předtím. Velice mě to zajímalo, jaký dojem prvotní energeticky to udělá na mě. A přestože už jsem to z fotek znal, z nějakých snímků, že prostě vede vedle silnice frekventovaná a je to taková spíš jako už civilizace, tak přesto jako to svoje kouzlo a ty svoje energie to má. A ještě kousek před tím, když se než stojím, jsme oddiskutovali o tom s Mílou, ta se teď byla tam na trávníku s Benžikem, tak jsme se shodli na tom, že prostě je to staré místo, které, nebo původní místo, které je pravděpodobně součástí mřížky energetické, která existuje kolem země a ona mi říkala, že prostě tady asi na začátku minulého století tady byla velká iniciační akce nebo prostě slavnost, kdy se tady shromáždili ti neopaganisté a prostě uvedli to znova, bych řekl, do života. Já si myslím, že to je jakoby znovu napojení se na ty energie, které už tady jsou. Oni tu jsou tak jako tak. Je to něco jako když je podzemní pramen. On tam pořád je, že jo. Ten zdroj vody tam je, ale když ho vykopete a nějak upravíte, tak z něho můžete čerpat a můžete jaksi se na něm podílet. Takže úplně stejným způsobem bylo tady to novodobé ten novodobý rituál, to zasvěcení, ta iniciace. A je zajímavé, že těch míst na britských ostrovech je více. Jedno z dalších je Newhenge, to je v Irsku, u takového městečka, vesnice Slane. A z okolností jsem tam bydlel nějaký čas, před několika lety, právě v tom Slaneu a na tom Newhenge jsme byli taky se podívat a byla tam taky takový megalit, prostě taková ohromná mohyla prostě s těmi starodávnými stavbami, prostě v té technologie v té době asi musela být na buď vyšší úrovni, než si myslíme, že byla teď, anebo to stavil někdo jiný, než například moderní populace, protože nebo civilizace, protože tady ty kameny, to by, nevím, no, asi by to byl trošku jako technologický problém. Takže je otázka, kdo to stavěl, ale proč to stavěli, to víme už teď. Stavěli to právě proto, že je to rituální místo, pravděpodobně se tam konaly i nějaké oběti, kde je to jedno z významných energetických míst. Já jsem nedávno, jsme už o tom mluvili, byl v tom lese, že jo, tam v tom, kde jsme ho mluvili o matce Zemi a ty energie té matky Země se probouzejí a prostě řekl bych, že docházejí k takovému jako oživení nebo probuzení, že ten čas celý, ta doba nastává, že se projevují nejenom ty duchovní vyšší síly, ale všechny síly, jo? To znamená i ty původní předkřesťanské energie zase jaksi docházejí ke slovu, nebo prostě znovu vystupují na povrch, prostě do vědomí, nejenom do vědomí jakoby lidí, ale prostě do účinnosti. Přestože tady jsou samozřejmě stále, protože Země existuje už velmi dlouho, ale myslím si, že ta
působení těch sil se taky projevuje v takových nějakých intervalech. Neříkám, že v sinusoidě, ale prostě někdy je to silnější, někdy méně silné třeba. A dnes si myslím, že to prostě zase dochází k tomu nějaké takové aktivaci, k tomu blíží se to k tomu vrcholu. A ty projevy jsou právě jako viditelné poměrně, aspoň na mě to tak působí. Já si toho všímám, že prostě v poslední době to jde jaksi do popředí. Pokud to můžu srovnat tam s tím Slane, jak jsem byl v Irsku, tak prostě v té době jsem o tom příliš ponětí, ani jako jsem se nějak o tom nezajímal. A jaksi byl jsem tam, viděl jsem to, ale žádný nějaký zvláštní dojem to na mě neudělalo. Dneska vidím, že prostě to má určitou spojitost, určitou kontinuitu, ty zprávy anebo ty informace přicházejí z různých stran a myslím si, že to je jenom dobře, jo, protože oni tady jsou, ty energie nebo všechny, ty celé to okolí, to prostředí. Nechci teď mluvit o nějakých jak bych to řekl, věcech, které jako člověk nevidí, nebo jako jsou jako neustále mezi nebem a zemí. To jistě ano, ale teď bych jako chtěl mluvit jenom o těch energiích, které jejich zdroje tady jsou, odjak živa byly a zcela jistě i budou. A pokud se nám zachová takový nějaký monument nebo takové označené místo, tak tím, že se aktivují, přitahují více a více lidí, stále více a více lidí. Tady tohle je zejména zaměřeno na jarní a podzimní slunovrat. Říkala Míla, že tady je spousta lidí, že se to na ten jeden den otevře, že to tady je prostě zaplaveno těmi lidmi. Myslím si, že tam je, že je to právě okamžik nebo den, kdy se ty síly, je to významný den, že jo, v té ekliptice, takže se ty síly aktivují nejvíce a je to taková jako slavnost té Matky Země a řekl bych Otce Nebes. Takže určitě by to asi stálo za to tady přijet. Jestli se na to podaří, těžko říct, ale v každém případě i ty energie, které tady proudí i bez těch konfigurací oběžných, tak je tady docela silná. Je to vidět, je to cítit, je to pravotočivá energie, to znamená v protisměru hodinových ručiček. Jo, to znamená, ta síla vychází ze země nahoru. Mm-hmm. Kdyby to bylo naopak, tak to je ten drichtýř, ten vír prostě obrácený zhora, jo, z otevřené části dolů. Ale tady je to přesně naopak, to znamená, tady ta energie vyvěrá z toho centra země. Jo, a je to cítit. Jako, jo. Myslím si, že dříve tady byly nějaké asi oběti nebo nějaké rituály obětní, protože jednak tam ty kameny jsou, teď se tam nedostaneme, ale ty kameny jsou přizpůsobeny, ale jednak myslím si, že i tak jako ti lidé nebo prostě ti obětníci, kteří tady byli, že jakoby nabízeli nebo navraceli nebo prostě obětovali té zemi, možná nějaké oběti, nevím, jaké, nechci to ani říkat, ale prostě obětovali něco, aby zase oplátkou nebo za to, co dostávali zpět, aby prostě ta stránka márnatí dál byla vyrovnána. Jo? Že to, co dostali oni, zase splatili něčím, co by mohli té zemi vrátit. Tak jo. Myslím, že ještě takhle. Někdy jindy se asi řekneme o slunečním kultu Aztéku a prapůvodních obyvatel. Ale nebudou z nás okultisti. Ne. To okultisti už vůbec ne. To už jsme si říkali jednou. Co to bude? Ne. Já jsem říkal okultisti. Já jsem říkal, že původního kultu. Kult je prostě takové, jako, řekl bych, takové zájmové sdružení za jistým účelem. Ale jako je to velice zajímavé. Třeba z Jižní Ameriky a probírali jsme to tady s některýma lidma z našeho společenství, jsou takoví, kteří velice rozumějí tomu obětnímu kultu krve třeba z těch původních národů. A myslím,
myslím, že by to bylo velmi zajímavé. Někdy se k tomu vrátíme, ale to je prostě jiná kategorie než na Stonehenge. To můžeme jet třeba do Mexika na nějakou pyramidu. Třeba když se náhodou podíváme do Mexika, tak tam jasně. Si to řekneme. Protože tam to souvisí taky s těmi energiemi, jo? Taky s tou výměnou, s tou obětí, prostě a jsou lidé tady mezi náma, kteří tomu velmi dobře rozumí. A to hlavně proto, že si na to třeba vzpomenou, jo? Vzpomenou si to prostě ve svých zážitcích a vidí naprosto jasně, prostě jaké ty úkoly, nebo jaké pozice, jaké posty v té hierarchii duchovní a náboženské v té době zastávali a tak. Jo. Je to velice zajímavá věc, když tak to bych se musel nejdříve dovolit, abych o tom mohl mluvit, ale je to jedna taky z věcí, kde taky neustále objevujeme věci, které už kdysi byly, jo, které už fungovaly, pak zapadly v zapomnění, teď se věci jenom prostě dohadují, jo, jak to mohlo být, prostě, jak je, nebo nemohlo, a co si kdysi, když se můžou zeptat přímo těch lidí a ti jim to řeknu. Já je znám, takže pak se jich třeba zeptáme taky. Dobře, tak jo, díky, tak jo. Já tady ještě zaberu.